ne všechny knížky sednou všem. A zrovna tohle to pro mě byl příklad právě Prokletýho roku, který se ale Mary Lee líbil. A já jsem hrozně zvědavá, jaký jsou její důvody k tomu, proč se jí ta knížka líbí, protože nechápu. Takže jdeme na to. Tak za mě to rozhodně knížka Prokletý rok, která by se stala mým booktipem, kdyby mě samozřejmě nepředběhla Ola. Je to knížka, která je jiná už jenom tím, jak je vyvedená její obálka, která tolik kontrastuje s tím, co najdete uvnitř. Mhm, to je svatá pravda. Máme tady nádhernou, růžovou, jemnou, fakt graficky povedenou obálku. A vedle toho je děj. A co si budeme, jako knihomolové jsme poměrně pokryteští a jde nám i o obálky. Jenže když děj prostě neodpovídá té obálce, tak ani nejkrásnější obálka to nezachrání. Prostě to nejde. Námět knížky sice není úplně originální, totiž chlapi si myslí, že my ženský jsme čarodějnice a tak nás radši drží pod zámkem. Ale nápad, jak z nás ty čáry vymámit, tak ten už originální je velmi. Totiž v 16 letech jsou dívky posílány pryč mimo vesnici, na místo, ze kterého se zrovna vrátí dívky o rok starší. A tam se mají svého prokletí zbavit, proto ten prokletý rok. No a vedle toho, že se tam krásně ukazuje takzvaný Luciferův efekt, tedy že i z těch nejhodnějších lidí se můžou stát velmi lehce zlouni. Upřímně, kdyby do knížky autorka dala samotného Lucifera, tak by se to dostalo na úplně jinou úroveň. Jakože, prosím, bylo by to zajímavější, čtivější, záživnější a dostalo by to ten element překvapení, který jsem fakt nečekala. Prostě, proč tam nebyl? Pod náporem okolí a celé okolní situace, například ve válkách, nebo právě v Prokletém roce, tak vy stále jako čtenáři nevíte? Tak jsou tam kouzla? Nejsou tam kouzla? Co za tím stojí? Je to fantasy? Není to fantasy? Tohle já jsem si říkala přesně celou dobu. Co? Proč? Jak? Odkud? Proč? Celou dobu to vypadalo, že tam bude nějaký jako fantasy prvek, který pak nepřicházel a já jsem byla zmatená a prostě říkala jsem si, cože, kdeže, prože? Help! A pomoc nepřicházela. Nikdy. Do toho velmi krásná romantická linka a konec. Já si teda hezkou romantickou linku představuji jinak. Ideálně ne tak, že vezmu holku, vezmu kluka, kluk zavře holku do nějaký chajdy, zamkne ji tam a oni se do sebe zamilujou. Tomu se u nás nějak říká a není to hezký. Který sice spousta lidí vnímá jako otevřený, ale za mě tam bylo v knize mnoho indicí, který mě přesvědčili o tom, že ten konec je velmi uzavřený. Velmi. Jako jasný, každý si... Konec byl velmi, velmi uzavřený. A přišel mi, že konec a tak 30 stránek před koncem brali celou tu většinu z částí knížky, takhle zmuchlalo do kuličky a zahodilo ho. Protože proč ne? Proč prostě udělat nějaký epický, fakt jako zajímavý zakončení, když to může všechno? Ty děj knížky vykládá svým způsobem, ale ten můj způsob mi tu knížku jako povyšuje o několik levelů vejš na to. Tak evidentně ten můj zase o několik levelů ponižuje. Až tamhle někam hodně, hodně, hodně hluboko. Nad ostatní tituly. Páč, když je celý děj propojený s koncem a ten konec je dělaný takovým způsobem, že vám najednou všechno dojde a najednou pochopíte, co tím autorka chtěla říct, tak... Tak já jsem evidentně nepochopila, co tím autorka chtěla vším říct. Nedošlo mi to. Asi tak podobně, jako že ty prostě tyhle ty závěsy jsou šedý a nevyjadřujou tady depresi mý duše. Prostě to jsou šedý závěsy. Tak nějak prostě. Tak nějak bych jako vyjádřila celou moji náladu z té knížky. Je prostě, ta obálka je prostě růžová a nic nevyjadřuje. Tak za mě to je prostě dobře napsaný děj, ať už ten námět byl jakkoliv průměrný. Prostě jo. A teď to Mary Lee sama řekla. Námět je průměrný. Když máme průměrný děj,
průměrnou zápletku, všechno máme průměrný, tak hezká obálka s tím jako nic neudělá. Pak k tomu máme špatný konec, který prostě tu knížku snižuje tamhle někam do sklepa. Prostě je to zvládnutý a důvod, proč tady tu knížku nemám v rukou a nemůžu vám ji takhle ukazovat a třást ní je, protože jsem ji prostě poslala dál. Radši. Protože si to ta knížka zaslouží, protože by měla být posílaná dál. No, já myslím, že Prokletý rok je přesně ta knížka, která rozdělí čtenáře na dvě poloviny, nebude nic mezi tím. Tím, co se ta knížka bude líbit, tím, co se ta knížka líbit nebude. Já jsem tady ten, co se jim ta knížka nelíbí a pokud jste knížku četli nebo si ji chystáte, tak doufám, že budete patřit do té skupiny Kmerilí, který s ní budou nadšení. Jo, a hoďte nám tam prosím vás like, odběr, koment a mrkněte se na poslední video. Čau, kipa!